Ahoj domaři, připravili jsme si pro vás prémiový rumový kalendář. Obsahuje 24 jednotlivých vzorků a jejich seznam naleznete na spodní části našeho balení. Každý ten vzorek má 4 centilitry, takže si užijete vlastně skoro litr rumu. A to balení, teď jste krásně viděli, jak se to lesklo, jsme připravili ve stříbrném metalickém podkladu s našimi vínovými barvami, takže opravdu vypadá nádherně. Na tom obalu dále najdete na straně QR kód, ten vás navede na dopadovou stránku, kde se dozvíte veškeré podrobnosti a informace o našem kalendáři. Na té zadní straně najdete návod, jak správně degustovat, takže si potom můžete velmi dobře prochutnat těch 24 vzorků. Když ho otevřeme, tak na té výklopné části najdete popis výroby rumu a potom jejich dělení, takže hezké informace pro někoho, kdo třeba ještě rumový svět úplně nezná, takže se tady všechno může hezky dozvědět. A takhle, když vám ukážu, ve spodní části naleznete degustační skleničku a právě těch 24 vzorků. Po otevření toho jednotlivého vzorku pod tím číslem se skrývá další QR kód. Ten vás navede přímo na detail produktu a toho vzorečku, který si ten den ochutnáváte. Takže tam jsou další informace. Samozřejmě, pokud vám zachutnal, můžete si koupit klasicky už rovnou velkou lahev. A kdybyste si tento kalendář chtěli vychutnat jako adventní, od 1.12. právě na těch stránkách, které najdete pod tím QR kódem, se budou objevovat každý den degustační videa, kde budu zase já, takže si celý kalendář prochutnáme hezky spolu. Máte se na co těšit, máme limitované množství, takže určitě neváhejte a nenechte si tento kalendář ujít. Mějte se, ahoj!